Dobře. Ty vole, David. A už to vypni. David úplně přirozeně. Hory. David úplně přirozeně. Vypni. Ovšem, se zároveň se blíží domestik tady, je. Jsem se vypěk krach, ty. Jsem se přivodil tu největší kolačka. No víc, Davide, serpentinu jsme nezvládli, stihli, ale co nám chceš říct tomu, co se vlastně teďka stalo? Kde jsi nechal svého vrchního domestika, Martána Buškofila? No je to stručně, orval jsem ho. Ty vole, ty vidíš, že ty pondělky, ty dny odpočinku, těch 250 tepů, ty víš, co máš dělat. Ano. Znalost trati, ano. Morální síla. Jo, a profilu. Ano, lídr soutěže nám sdělil pár informací ke svému trháku a my se teďka zeptáme na postřehy a co na to říká. Úplně mě orval, je borec. Orval, jako, jak to myslíte, jak vás orval, jako dnes nebo včera, nebo po večeři? Kompletně. No a co to plánujete, jako, jak budete reagovat na vzniknutí situaci? Ano, to píchnutí kola jsme samozřejmě přeslechli. A já se mám opět ozvu s dalším vstupem, tentokrát hned, jak se uvidíme pohromadě. Pěkně to sbíráš, ale...